Ahoj, já jsem Hanka a vítám vás u tohohle videa, kde se spolu podíváme na to v angličtině. Tohle je video vlastně pro vás na přání, protože jste si pod minulý video do komentářů napsali, jestli bych vám nevysvětlila, co všechno může to znamenat. Takže jdeme rovnou na to. To můžeme v angličtině použít jako tři základní věci. Může to být spojka aby, slovesná vazba, nějaký spojení mezi slovesama, a nebo to může být předložka. Pěkně je to vidět v tady té větě. I followed her to the cinema to find out what she wants to do there. Tady máme třikrát tu a po každý to znamená něco jiného. Sledovala jsem jí do kina, abych zjistila, co tam chce dělat. První tu je vlastně předložka do, druhý je aby nebo abych a to poslední je jenom spojení sloves want a do. Postupně si tady probereme všechny ty tři použití a začneme těma slovesnýma vazbama. Angličtina nemá oproti češtině skloňování a časování, takže když chce za sebe napojit dvě slova, tak si potřebuje něčím pomoct. V případě sloves to může být právě to to. Nebudu tady zabíhat do úplných detailů těch slovesných vazeb, protože to by bylo na strašně dlouho. Udělám o tom pravděpodobně nějaký samostatný video. Ale existují různé skupiny těch sloves, které mají různé slovesné vazby. My se dneska podíváme jenom na tu jednu skupinu, která se váže pomocí tu. Mezi takový slovesa patří už zmiňovaný want, ale taky agree, decide, plan, offer, hope, refuse, promise a tak dále a tak dále. Je jich fakt hromada a já jsem vám do popisku videa hodila odkaz na stránku s výčtem těch sloves. Nejsem si úplně jistá, jestli tam budou fakt všechny, ale když třeba narazíte na nový sloveso nebo si nebudete jistý, jak se váže, jakou vazbu používá, tak doporučuji vždycky jít na seznam slovník, tam si to vyhledat a oni tam mají vždycky uvedený vlastně, co potom následuje, jestli ingový tvar, jestli tam je to a podobně. Takže když si nebudete jistí, tak vždycky ten seznam slovník pomůže. Potom, co se teda ještě týká těch vazeb mezi slovesama, tak máme takovou skupinu sloves, kde po nich dáme nejdřív nějaký předmět, takže to může být nějaký podstatný jméno nebo zájmeno, a až potom dám to. Takže můžu říct třeba he wants me to do his homework. Tady, když si to ale přeložím, tak česky to bude chce, abych mu udělala domácí úkol. V češtině je to abych, ale v angličtině se to furt řadí mezi tu slovesnou vazbu. Já už jsem to říkala hodněkrát v předchozích videích a říkám to všude pořád, že si musíme vlastně zvyknout, že ta angličtina je úplně jiný jazyk. Takže já nemůžu vzít anglickou větu a přetransformovat ji do češtiny. A naopak nemůžu vzít ani českou větu a doslovně ji přetransformovat do angličtiny. Každý ten jazyk funguje jinak, proto když si překládáte ty české věty, tak pak v angličtině vám to nedává smysl, nebo je to třeba špatně sestavený. Takže vy si potřebujete zvyknout, jak ta angličtina funguje a podle toho potom v ní skládat věty. Nejlíp, jak si na to zvyknout, na tu angličtinu, je určitě hodně poslouchat a hodně číst. A vlastně celkově se co nejvíc obklopit tou angličtinou, aby až pak budete třeba mluvit nebo klidně i psát nějaký maily, seminárky a podobně, tak aby vám to tam rovnou naskakovalo a vy jste nemuseli zdlouhavě nad tím přemýšlet. Teďka, kdybych vám řekla třeba českou větu, abyste mi ji přeložili ráda jezdím na kole, tak jsem si jistá, že skoro všichni jste řekli I like riding a bike. Nemuseli jste dlouhavě přemýšlet, jakou vazbu to like má, jestli tam dám tu, jestli tam bude ing a podobně. Protože už to máte tak strašně najetý v té hlavě, že vám to tam skočilo rovnou. A tady do toho vy se vlastně potřebujete dostat úplně ve všem, ať už to budou slovesné vazby, ať už to bude to to, co dneska probírám, ať to budou různý časy, cokoliv v té angličtině. A jediný, jak toho dosáhnout, je fakt se tou angličtinou obklopit, poslouchat, číst a taky si třeba pro sebe mluvit, abyste si to právě zkoušeli používat. A potom uvidíte, že vám to tam bude skákat a nebudete si muset překládat věty z češtiny do angličtiny. Zpátky ale k těm slovesným vazbám, respektive k těm slovesům, kde dávám nejdřív předmět a potom to. Mezi tyhle ty slovesa patří například ask, allow, need,
prepare, invite nebo třeba tell. Zase jich je mnohem víc a v popisku máte odkaz, stejně jako u té předchozí kategorie, tak tam máte odkaz na stránku, kde je najdete. To bychom měli teda ty slovesní vazby. Doufám, že jsem to vysvětlila trošku srozumitelně a že jste něco pochytili. A teďka se vrhneme na to jako aby. Když chci použít to jako aby, tak se tomu říká účelový infinitiv. A je to vlastně zkrácený in order to. Jelikož v té mluvené řeči se všechno hodně zkracuje, tak je úplně normální, že to in order se vynechává, říká se jenom to. Takže můžu říct například I went out in order to buy some bread. A nebo taky I went out to buy some bread. Obě ty věty mají stejný význam. Šla jsem ven, abych koupila chleba. Tady si musíte dát pozor na jednu věc a to, aby oba ty děje měly stejný podmět. Jo, já jsem šla ven, abych já koupila chleba. Pokud by ten podmět byl jiný, tak už se to nedá ta věta složit takhle jenom s tím to nebo s tím order to. Ale musela by se použít účelová vedlejší věta z that, ale to zase tady nebudu rozebírat, protože za prvý bychom tady byli strašně dlouho a za druhý by vám bouchla hlava za chvíli. Takže jenom fakt si dávat pozor, aby to byl stejný podmět. A další věc, co se k tomu váže, je vlastně zápor. Jak třeba řeknu, stala jsem brzy, abych nepřišla pozdě. Zase tam můžu normálně použít to in order to nebo to, akorát před to to hodím not. Úplně jednoduše. Takže ta věta by byla I got up early in order not to be late. A nebo I got up early not to be late. Zase obě varianty budou správně. A jdeme na poslední kategorii použití to a tou je předložka. Tady narazíme zase na takový menší problém z hlediska toho překladu, protože v angličtině mám jednu předložku jenom to, ale v češtině to bude do, ku, vůči, až do, ke a podobně. Takže tam nemáme jeden konkrétní překlad. Já se vám tady pokusím dát příklady, příkladové věty ke každému tomu použití nebo ke každému tomu překladu té předložky to, abyste si v tom trošku udělali jasno. Takže například. David went to Italy. David jel do Itálie. Tady je to normálně předložka místní. He was kind to me. Byl ke mně milý. Tady odkazuju na nějakou osobu. She went to the party without me. Šla na večírek beze mě. Tady je to zase místní předložka, ale už vidíte, že ji předložím jako na. Dad is at work from 8 a.m. to 5 p.m. Taťka je v práci od 8 ráno do 5 odpoledne. A poslední, co tady zmíním, tak je the odds are 1 to 4. Šance je 1:4. Myslím si, že jsem vyjmenovala snad všechny použití té předložky tu. Kdyby vás napadly nějaký další příklady, tak je určitě hoďte do komentářů. K tu jako předložce se váže jedna taková zapeklitá věc. Vy jste zvyklí teďka, že po tu následuje buď infinitiv, nějaký podstatný jméno nebo třeba zájmeno. Co se ale moc neví je, že po tu může být i ingovej tvar. Používáme to například hodně v e-mailu, protože na konci píšeme frázi I am looking forward to hearing from you. Těším se na vaši odpověď. Tady totiž to to není slovesná vazba, ale je to předložka. Doufám, že vám teďka moc nezamotám hlavu, ale já jsem chtěla, aby to video o to bylo kompletní, aby tam byly všechny informace a k tomu se váže i tohleto. Já vám tady zmíním některé nejčastější využití tady toho, když tam ingovej tvar a to. Kdyby vás to nějak víc zajímalo, chtěli jste další příklady, tak v popisku máte odkaz na článek na Help for English, kde to mají moc hezky zpracovaný, pěkně vysvětlený, takže kdyby vás to zajímalo, tak veškeré i další informace jsou tam. Takže ingovej tvar slovesa bude následovat vždycky po vazbě to be used to a get used to. Například I am used to sleeping in hotels. Jsem zvyklá spát v hotelech. Další použití to má po key to, secret to
a step two. Takže můžu říct třeba the key to staying fit is eating healthy food. Klíčem k tomu zůstat fit je jíst zdravý jídlo. A potom poslední jsou různý slovesa, po kterých to může následovat. Už jsme si uvedli to frázový sloveso look forward to. A dál to může být třeba admit, prefer, respond nebo return. Zase celý výčet najdete na tom Help for English. No, dneska to bylo takový trošku složitější, komplexnější a zapeklitější, ale doufám, že jsem vám to too aspoň trošku osvětlila. Kdybyste k tomu měli jakýkoliv další dotazy nebo jste si neviděli s něčím jiným rady, tak se určitě nebojte napsat komentář. Já vám ráda odpovím. A když to bude na další povídání, tak k tomu dělám video, jako jsem to udělala dneska. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like a pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak klikněte na tlačítko odebírat a taky na ten zvoneček, ať vám chodí upozornění a vždycky víte, když nějaký nový video vydám a nic vám neuteče. Já už se s vámi teďka rozloučím, mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videa.